Dneska chci utratit pořádný peníze. Ukážeme si, co jsem všechno nakoupil, řekneme si, kolik to stálo. 10 eur, pryč. Krásný den, dneska máme sobotu a my jsme si půjčili tenhle nádherný Rolls-Royce Ghost. My máme tu dlouhou verzi tohle z toho auta a musím říct, jako vyjet z parkování byla fakt sranda. Máme asi 3 odpoledne, my teď jedeme na meeting za kamarádem, potom si dáme nějaký shopping a máte se na co těšit. Jak už asi můžete vidět, tak my si tady každý týden půjčujeme nějaký různý auto, testuju nějaký jiný auta. Chtěl bych si do konce roku pořídit nějaký nový, nějaký svoje, protože žádný auto nemám. Tady v Dubaji prakticky auto nějak nepotřebujete, máte tady taxíky za minutu před barákem, ale když už bych si něco kupoval, tak bych si chtěl koupit fakt něco pěkného. Buď nějaký McLaren, nějaký Ferrari, uvidíme. Já jsem se do téhle doby toho zdržoval, protože pořád někam cestuju. Teď jsme byli měsíc na Bali, já jsem byl v Austrálii, byl jsem na Novém Zélandu. Myslím si, že už by byl ten správný čas. Já teď budu 2 měsíce v létě v Česku, v Evropě, tudíž to teď nemá smysl, ale uvidíme, do konce roku bych si chtěl něco kupovit. Nakonec jsme se na meetingu zdrželi celkem dlouho, nebyl moc čas jet do Dubai Mallu, tak nakonec jedeme do Mall of the Emirates, což je druhý největší mall tady v Dubaji. Já ho mám ještě víc radši, protože tu není tolik lidí, není to tak obrovský. Vemte si, že v Dubai Mallu máte asi 1200 obchodů a člověk, aby se tam orientoval, tak to tam fakt musí znát. Když jdeme Emirates Mall, je to mall, kde vlastně máte lyžování. My už jsme tu lyžovali, Gonzalo, to vám tady hodím nějaký střih. Jdu si udělat nějakou radost, chci si koupit něco pěkného, uvidíme, co budou mít. Ono, jelikož je v Dubaji léto, tak tu mají celkem velký slevy. Uvidíme, třeba koupíme nějaký dobrý deals. Takhle vypadá ta mašina, co jsme si půjčili. Jak jsem říkal, je to Rolls-Royce Ghost v long verzi. Musím říct, že tohle auto je extrémně dlouhý. Koukejte, jsme úplně vepředu a to auto pořád čouhá. Tak jsme tady v Harvey Nichols, což je takový obchod, kde máte všechny možné luxusní značky. Mají tu nějaký letní výprodeje, zase nějaký Casablanca věci na vyzkoušení. Potom se asi podíváme do Louis Vuittonu. Naštěstí se za poslední dobu dařilo. Za dnešek si myslím, že celkem dobrý. Ostatní vám možná tak budou ukazovat screenshoty stálý z internetu a nikdo vám neukáže reální výsledky. Dneska chci utratit pořádný peníze. Tak, první kop, klasická bunda, Casablanca, myslím si, že tím není co zkazit, bude se hodit na nějaký letní večery, 50% off, bereme. Trošku volnější fit, ale myslím si, že to vypadá hezky, ještě tak to je takhle gradient, hezky s bílejma kalhotama, bereme. A míry, no jako neříkejte, že tuhle košili nemusím vzít. K tomu ještě takovýhle ty kraťasy. To mi neříkejte, že za tohle triko někdo zaplatí 20 000, to je fakt materiál, to je jako od Vietnamců. Ale tahle bunda, no to už je jiná liga. Tetování, jak mám já, ladí k bundě. Z 8000 dirhamů zlevněná na 4, nebo na 4300. Ještě se rozhodnu, ale možná si ji vezmu. Tady to můžete vidět, všechny tyhle věci, tady mají za půlku. No každopádně chci se ještě podívat do dalších obchodů, takže si myslím, že tady to bude asi všechno. Dívám se tady ještě a ukážem si další obchody. Jdeme nakupovat do Louis Vuittonu. Možná si vezmu tyhle boty, já už mám tyhle a tyhle, fakt pohodlný, nejlepší boty, když si vezmu tyhle.
Yeah, exactly. Yeah. Takže vezmeme si tyhle sty, co pěkný je. Přemýšlím, že bych si koupil takovýhle ten batoh. Myslím si, vydrží to dlouho, nevím kolik to stojí, to se ještě musím zeptat. Ale myslím si, že tenhle ten vezmeme. That's good. 21,050. We're so generous. 5000 eur, takže koupili jsme si jedny boty pro mě, batoh a ještě vezmu jedny boty pro přítelkyni. To si myslím, že pro dnešek bude asi všechno. Gonzalo ještě se chce podívat někam do Cartieru, možná ještě něco nakoupíme. 11:30, jak vidíte v Dubaji je pořád otevřeno a takhle to tady funguje, no. Jsme teda v Cartieru a Gonzalo si tu chce koupit brýle, ukážu. Type on the comments, guys. What you think about these glasses? I think I will take them. Looks beautiful. I like the shape. Já už jsem si v Cartieru nakoupil minule, to bylo takovouhle šňůrku, stálo to 20 000, nechci kecat. A už stačilo. Tak máme nakoupeno, jak asi vidíte, něco málo jsme utratili. Řeknu vám to takhle, pokud chcete do budoucna vydělávat hodně peněz, nesmíte se bát utrácet. Lidi, co šetří každou korunu, tak nikdy žádný peníze nevydělají. Samozřejmě já tedy neříkám, aby jste každou korunu, co vyděláte, utratili, ale musíte se taky odměnit, protože já aktuálně mám tak vysoký náklady na žití, že si absolutně nemůžu dovolit nějaký měsíc nevydělat. Každý měsíc utrácím stovky tisíc korun a tím pádem mě to strašně moc motivuje. Nutí mě to, abych každý měsíc se sebou něco dělal a vydělal daleko víc jak ten měsíc předtím. Tak, máme po nákupech, jak vidíte, něco málo jsme tady nakoupili. Nějaký máme tady 1, 2, 3 tašky, pak tady plná taška oblečení. Super, máme půlnoc a je na čase, je domů. Zítra máme hodně práce. Koukejte na ty hvězdy ve střeše. Není to nádhera. Za mě Rolls Royce jedno z nejlepších aut, pokud chcete něco na daily. Určitě ale ne tenhle long verze, ale je to tu nádherný. Tak jsme doma, jdeme si udělat unboxing, ukážeme si teda, co jsem všechno nakoupil, řekneme si, kolik to stálo a dejte mi vědět, jestli si myslíte, že to byl dobrý nákup, nebo jenom čistě money waste. Takže začneme tady Louis Vuitton. Tady máme první boty a jsou to tyhle dámský Louis Vuitton trainery pro moji přítelkyni. Takže to budeme zapalit, to není pro mě, to bude dárek. Další věc, Louis Vuitton. Tyhle ty šedý boty, já už mám jiný barvy, myslím, že to byl super kup. Jdeme dál. Tahle velká krabice. Tenhle ten bílý batoh, nádherný. Já už jsem dřív měl takovýhle ten černý, vydržel mi dlouho. Myslím si, že to byl dobrý kup. A jdeme na hadry. První Casablanca košile z takového ručníkového materiálu. Jdeme dál. Jo, já jsem si teda koupil tu tmavě modrou bundu, nebo mikina, nevím jak si to dá brát. Taková lehká, pěkný taky Casablanca. Potom ta bunda byla zlevněná asi z 50 000 a Miri, můžete vidět vyšitý nějaký had. Bomber. Bylo mě super na nějaký chladnější večery. Tak. Další Casablanca košile, taková mění barvu, pěkná, oversize. Teď ukážeme dál. Máme tady ještě Amiri set, jídle kraťasy, je to nějaký fakt příjemný materiál. K tomu samozřejmě i košile, 4200 dirhamů, jenom za jednu košili. Takže to bychom měli. Ještě jsem si fakt koupil tady Casablanca košile, to jsem si koupil online. Takováhle pěkná, síťkovaná, k tomu takovýhle kraťasy. Potom, co jsem si ještě koupil, tak Vrimova, což jsou takový kufr, jak jsem si koupil nějaký samolepky na tenhle ten kufr. Tohle je nejlepší investice, co můžete udělat. Tyhle ty kufry mají celoživotní záruku. Tyhle malý stojí asi 30 000, ale věřte mi, je to nejlepší na cestování, kdykoliv jdete na letiště, můžete si na to sednout, můžete na to jezdit a ten kufr vydrží absolutně všechno. Další den, další shopping. Bohužel jsem si s sebou nevzal kameru, ale ještě jsem si řekl, že si vezmu něco dalšího tady od Casablanky. Fakt super materiál, pořád tady mají ty slevy. A ještě, že bych si vzal takovýhle Casablanca kalhoty, co na to říkáte?
Koukejte na ty hodinky. Fresh. Vydali jsme se znovu do Emirates Mallu, protože Fix, tedy ta originální dubajská čokoláda, tam měli pop-up, nějaký novou příchuť. Já jsem si ještě koupil tu Lotus, to je nejlepší ze všech, lepší jak ta originální. Ale pojďme k věci. Nedalo mi to, ale musel jsem jít znova si něco koupit. Vidíte, taška kompletně roztrhnutá. Koupil jsem si tady ty Casablanca kalhoty a ještě jsem si koupil jednu košili. Koupil jsem si tady tu tmavě modrou košili a to by bylo pro tohle shopping video úplně všechno. Dávám tady celkový součet, kolik jsem utratil a můžete se těšit na další videa, pokud vás zajímá víc o životě v Dubaji. Sledujte mě tady na YouTube, sledujte mě na Instagramu a těšte se na další videa. Mějte se hezky a čau čau.